Chytrý pes havajská pohádka Ve vesnici Puako na ostrově Havaj žil jednou jeden rybář a ten měl psa jménem Pupua Lena Lena. Každý den spolu jezdili na ryby, ale nikdy nic nepřivezli, protože Pupua Lena Lena měl ryby strašně rád a kdykoliv rybář nějakou ulovil a hodil do člunu, Pupua Lena Lena po ní skočil a sežral ji. Ani kostičku nenechal. Rybář nějakou dobu mlčel, ale pak mu jednou přišlo líto marné práce a začal a Lena Lenovi vyčítat. Vidíš, jaký jsi Pupua Lena Leno? Já se dřu, až mě záda brní, a ty se vezeš, sedíš na zadku, žereš, až ti za ušíma lupá, a na mne nezbude ani docela malá rybička. Co pak to jde? Pupua Lena Lena se na něho díval, vrtěl ocasem a neříkal nic, protože psi nemluví. O nějakou rybu by nebylo, pokračoval rybář. Vždyť já vím, jak je máš rád. Ale ty stejně dobře víš, jak já rád piju avu a ani packou nehneš, abys mi opatřil nějaké avové kořeny. Pupua Lena Lena poslouchal, oči z něho nespouštěl. Víš ty co, řekl rybář, Uděláme takovou úmluvu. Já ti dovolím sežrat tolik ryb, kolik se jich do tebe vejde. A ty mi za to opatříš tolik avových kořenů, abych měl každý den co pít. A jestli ne, už tě sebou víckrát nevezmu a nedám ti ani kost. Budeš sedět doma a hlídat stavení. Co pak o to, avu pil rád kde kdo. A udělat ji také není žádné umění. Stačí rozdrtit pár avových kořenů, zalít je vodou, potom to všechno pěkně přes sítko přecedit. A je to. Nejhorší je opatřit si kořeny. Prosti lidé je pěstovat nesměli. Koupit je nebylo od koho a králové dávali svá pole dobře hlídat, aby jim na ně nikdo nechodil. A co víc, vyhlásili nad Avou přísné tabu. Kdokoliv Avu ukradne, propadá hlavou. Večer, když přijeli domů, Pupua Lena Lena vyskočil ze člunu a než rybář uklidil udice a vytáhl člun z vody, byl pryč. V údolí Vajpio na ostrově Havaj vládl tenkrát král Hakau. A tomu patřila všechna avová pole pod vrchem Pua a Huku. Pupua Lena Lena o nich dobře věděl a rozběhl se rovnou tam. A než začalo svítat, byl zpátky s velikou otepí avových kořenů rybář se zaradoval a hned si začal dělat svůj oblíbený nápoj. A od té doby to tak šlo den co den. Ve dne rybář lovil a pupuá lena lena žral ryby, dokud nebyl k prasknutí najedený. Večer pak utíkal pupuá lena lena do vajpio. Přinesl otep a kořenů. Rybář si z nich udělal avu a pil a pil a pil. Královská pole ve Vajpio byla rozsáhlá, ale nekonečná přece jen nebyla. Jednoho dne si král Hakau všiml, že mu avové keříky nějak prořídly. Co to? Snad mi někdo na polích nekrade? řekl si a dal zesílit stráže. Každého, koho na polích chytnete, nařídil: Hned ke mně přiveďte a já mu dám srazit hlavu. Stráže obcházeli, tloukli do štítů a vyvolávali, ale nikoho neviděli. Jenom nějaký pes běhal po polích, ale kdo pak by podezíral psa, že krade a vové kořeny. Až jednou přistihli pupu a lena, lena jak si svazuje o tep kořenů. Rozběhli se za ním, ale pupu a lena lena byl rychlejší. Kde pak by ho strážci mohli dohonit? Nakonec se vzdali a vrátili se zpátky. Jeden z nich, který byl dobrý běžec, se nevzdal. Utíkal za psem, až přiběhl k samému břehu moře, kde stála vesnice Puako. Pupu ale na Lenu pravda nechytil, ale stačilo, aby se podíval na jeho pána rybáře a hned věděl, odkud vítr fouká. Ava totiž není jen tak nějaký nápoj. Kdo si ji často přihýbá, mývá oči červené a pod očima kruhy. Strážce na rybáře uhodil, je to tvůj pes? Ano, můj pes je to, odpověděl rybář. Tak se seberte a oba půjdete se mnou. Tvůj pes krade králi Hakauovi avové kořeny na jeho polích a ty, jak vidím, piješ avu z nich. Porušili jste zákon a stihne vás přísný trest. Nedalo se nic dělat. Rybář i Pupuálena Lena museli jít se strážcem do Vajpio ke králi Hakauovi. I hned, jak tam přišli, začal král Hakau rybáře vyslíchat. Je tohle tvůj pes? Je, řekl rybář. Ty tedy piješ moji avu? Ano, piju, jenže nevím, že je tvoje. Pes mi nosil kořeny a kde pak by mě napadlo, že na ně chodí tak daleko? Myslel jsem, že je nosí od někud ze sousedství. Myslil, nemyslil, řekl král Hakau. Kradete avu, a to už je dost velký zločin. A navíc ji kradete mě. Za to musíte pikat. Dám vám oběma srazit hlavu kamenou sekerou. Už začali brousit kamenou sekeru, když tu se rozlehl celým údolím děsivý zvuk. To duchové, kteří bydlili na vrchu Pua a Huku, zatroubili na obrovskou troubu z lastury. Ta trouba se jmenovala Kuána a duchové na ní troubili každý večer. Král Hakau se jejího zvuku strašně bál, ale nikam se před ním nemohl schovat. Ucpával si uši dlaněmi, strkal hlavu do tykve, ale troubu slyšel i tam. Pak si však vzpomněl na chytrého psa Pupua Lena Lena a řekl jeho pánovi rybáři. Odpustím vám, že jste kradli mo avu a daruji vám oběma život, jen když tvůj pes ukradne duchům tu děsnou troubu. Pupua Lena Lena poslouchal, ale nic neříkal, protože psi nemluví. Jen vrtěl ocasem. A když přišla půlnoc a bylo jisté, že duchové spí, protože na Havaji duchové o půlnoci spí, rozběhl se Pupua Lena Lena do jejich tábora. Král duchů spal jako pařes a stráže, které ho hlídali, tloukli na zápraží špačky. Pupua Lena Lena se k ním přikradl, jedním skokem je přeskočil a už byl v králově zvětnici. Viděl, že trouba Kuána vysí za poutko na trámu nad královou hlavou. Oběhl tedy královo lůžko, aby byl hlavou proti dveřím. Vysoko vyskočil, přeskočil krále, hlavu prostrčil poutkem, za které vysela trouba. Strhl ji z trámku a dopadl na zem až venku před domem, daleko od strážců. Trouba mu vysela na krku jako obojek. Venku však byla spousta kamení a tak, jak dopadl, narazila trouba na kámen a nakřápla se. Jak to křáplo, duchové se probudili a rozběhli se za Pupua a lena lenou. Ale kde pak toho byl konec? Seběhl po strání vrchu pua a huku dolů, kam už za ním duchové nemohli, a utíkal s troubou ke králi Hakauovi. Král se velice zaradoval, když ho viděl s troubou a vůbec mu nevadilo, že je nakřáplá. Jen když už se nebude muset jejího troubení bát. Hned nařídil sluhům, ať přestanou brousit kamenou sekeru a udělil pupu lena Lenovi i jeho pánovi milost. Dokonce jim daroval jedno pole avy, co měl pod vrchem pua a huku a dovolil jim, aby si tam vystavili dům. Od té doby zval král Hakau, Pupua Lena Lenu i jeho pána rybáře každý večer k sobě a hostil je. Pupua Lena Lena dostal ryb, kolik snědl, a rybář popíjel s králem Avu. Rybář se radoval, král se pišnil troubou a Pupua Lena Lena vrtěl ocasem a neříkal nic, protože psi nemluví.